No, tak to tam napište do té žádosti. Není to váš spis, je to spis souseda, napište to písemně, my to posoudíme. Já ještě jednou žádám ústně v úředních hodinách o nahlédnutí do uvedených 2 stavebních spisů, kde jsme byli účastníci řízení. Jo, tak někdy si ten žádost písemně. A já ji nechci dávat písemně, ale to říkám osobně, ústně v úředních hodinách. Pojďte se psat protokol, chcete. Tady to nadefinujete, co chcete do protokolu a my to stejně posoudíme jako žádost. A trvat to bude? No, tak jako žádost, no. A žádost trvá jak dlouho? Do 30 dnů musíme odpovědět, jo. Takže... Tání bož, já to tady pošlu tomu. Vy si z mě děláte prdel. Ale neděláme, no tak jako... Neděláme. Myslej to vážně. No, tak jestli to tak chcete ještě je to obstrukce.